Ahoj, dnes vám ukážu další cvik na protažení bederní páteře. Vezmete si zase nějakou pomůcku, ručník, šátek, stočíté nebo tyčku. Sednete si, nohy celou plochou na podložce, zaháknete pomůcku za chodidla a protahujete. Záda jsou rovná, pravý úhel s podložkou, nepředkláníte, nehrbíte, ramena tlačíte dolů, břicho zastrčené a pravidelně dýcháte. V této poloze vydržíte zhruba 15 vteřin. Některé cviky na záda vyžadují trochu více trpělivosti a času. Věnujte čas svým zádům, oplatí vám to tím, že vás nebudou bolet.